Krásná se mi jenom vysmívá. To je přece kvůli té babky. Jak bude bez ní chodit? Výborný, Ivánku, cink. Teď už mi zbývá jen jedno. Zbohem, Nastěnko. Nastěnko! Nastěnko. No, jako princezna. Ne, princezna ne. Tak co? Ty jsi královna. Nevěsta jak z růže květ radost pohledět, ženichovi líbí se. Nunč, milí hosté, čím vás máme uctit? Uctěte masem či rybou, dejte nám co libo. Náš synáček rád husí játřička. Omo, pojď. Nastě, ne, ať nám nevěsta jídlo přichystá. Mamo. A my se podíváme, jaká je hospodinka. A náš synáček, ať si sám vybere, kterou si tu od vás vybere. Tohle tu ale ne! Nastěnko, chci za ženu! Jak, a tak minuli týdny celé od neděle do neděle. Jak dědeček chtěl, jak babička přikázala, dědeček Nastěnku do lesa vzal a pod nejvyšším stromem ji zanechal. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modřiny, zelená byla celička od jara do zimy. Na podzim vítr zaspíval, spí jedličko, jen spí. Mrazíky sněhem přikrýval, pozor, jen nezmrzni. Mrazíky sněhem přikrýval, pozor, jen nezmrzni. A co ty tu, milá, děláš? Odkud jsi sem zabloudila? Domova. A je ti teplo, děvče? Je ti teplo, milá má? Teplo, dědečku, mrazíčku. Teplo, mrazíčku, dědečku. Blum. Tak co, děvče, už je ti teplo? Je ti teplo, milá má? Teplo, dědečku. Teplo, mrazíčku. Ptáček. Cink. Jsi zlý, mrazíku, a nelítostný. Já jsem nelítostný, nejsem nelítostný, mě je líto ptáčka zpěváčka, ale mé berle je síla přesilná, mrazivá. Kdo se blízko mé berly ocitne, usne a už nikdy neprocitne. Co je ti, děvče? Co je ti, krasavice? Zbohem, mrazíku, umrzlo. Hej, sáňky moje! Okamžitě a střelbitě přiletíte. Tak pojď, děvče, pojď, milá má. Za chvilku jsme doma, zatopíme si. Tak.
co tobě, děde Mrazíku, nebude ti zima? Mně? A zima? Nástěnko! Nástěnko! Chalopko, chalopko, tak je mi vhod, ať ke mně stojí tvůj vchod. Ivan přišel nečekat, nezvan, chalopko otočil a mě tím probudil. Babo, jako stůj. Nijak nečaruj, musíš ke mně hodná být, pomoz mi nástěnku zachránit. Jej, pomoc u mě nehledej, radši rychle utíkej. Ty máš, a nespolej na svou sílu, ty máš svaly, já mám čáry. Šupír, šalpír, dřevěný bohatýr. Marně se bráníš, Ivane, bude z tebe dobrá pečeně, upeču si tě na oběd. Babo Jago, stůj, já se nebráním. Neznám tyhle věci, jak se dá upec v peci. Neznáš? Ukaž mi tedy, jak se správně na lopatě sedí. To je dneska mládež, co vás to učí, teď na tom nic není. Buh. A koukej babice mazat do horoucích pekel a vy prašivci taky, nebo vás spálím na popel. Jej, Ivanku, Ivanku, to je horko, to je horko, i tě se připadá. Tak babice, ty čarodějnice, tak ty babo, ty zlá jako, jen řekni, kde může nástěnka být, kde může být, kde může být, jak já ji můžu zachránit, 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 hu, babice, hu. Tu máš sáňky jako loďky, hbité sáňky, samochodky, samochodky, samovodky, sami řídí, sami jedou, za nástěnkou tě dovedou. A tu máš ještě huňatý kožíšek. Kožíšek je jako nový, ať mi ho vrátíš. To jsem se unavila, ty! Jak mě roupá v kříži, ani jíst mi nechutná, ani spát mi nechutná, co tu by mě urazilo? Co? Budeme dělat. Ha! Zkusíme to! Kočovorku, koč.